hlavu, Mavaši! Mavaši! A ze přední, teď to ze přední, jo? No, pojď, pojď. Dobře, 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 a hned do ní. Tak, ano, ano. Důraznější tok, jako mělo být. Důraznější, jako Aďo. Hop, tak, ano. Pojď. Ještě, tak ještě. A pojď do ní. A znovu, znovu, znovu. Ne nohou, rukou. Pojď. A nohou, nohou, Aďo. Pojď, jedem, jedem. Oj, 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 oj. Už to tam, už to tam. Spadlo. Takže nemůže, takže utáhná hodina. 10 sekund, vydrž, 11, 10. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Super. Díky, aspoň takto, jo, zápasy. Nezdává to do poslední chvilky.